the enforcer. Takže já vás zdravím lidi, já jsem Barney a tohle to je Diablo 2 Expansion Set. Datadisk. No, nevím, určitě všichni tuhle tu hru znáte, je od Blizzardu, je velice známá. Je to pokračování Diabla 1 a teď už i Diablo 3, no ale se pustíme do dvojky. Zahrajeme si, tady máme na výběr Amazonka, velmi všestranná bojovnice, výborná boj s kopím a lukem. No, podíváme se první, co tady ještě. No, vražetkyně, vyškolena v bojových uměních, její tělo a mysl jsou smrtící zbraň. No, nekromant tady je. Jsou silné kletby a vyvolávání nemrtvých. Tak to bude asi vyvolávač, to bude něco na styl, nevím. No a barbar, můj oblíbenec. Paladin, čarodějka a druid. My si zahrajeme... Já si vemu druida, to je takový polotanker. Pojmenujeme si ho Barney, tak. A pustíme se do hry. Tak. No a vidíme už loading, už se načítá. Ano, a už je načtenej. Tak tady máme variva. Buď pozdravím cizinče, ani mě nepřekvapuje, že zde potkávám někoho jako si ty. Už mnoho dobrodruhů prošlo touto cestou od doby, co začaly současné potíže. Tak, nic nevidím. Zajisté si doslechli i o neštěstí, které postihlo město Tristan. Poslýchá se, že sám Diablo, pán Hruzy, opět kráčí světem. Proto zasek. No, nevím, jestli tomu mám věřit, ale temný poutník tudy šel před několika týdny a měl namířeno na východ do horského průsmyku střeženého klášterem. No, to mě nebaví, tak se pustíme do hraní pomale. No, tak se jsem někde viděl úkol, jak tady kráčí. Aha, vlastně ho měl on. Tak se podíváme na úkoly, co máme za úkoly. Úkoly, nic nemám za úkoly. Ale mám čí trable, mě nejdu zvuky, takže nastavení zvuku, aha. Takže, pardon. Měl jsem vyplé zvuky. Tak, jdeme se podívat, co tady je. No, tabem se zapíná mapa, myslím, ano. A kara nám nic nedá. Kam máme jít? Nějaká čersi, tady git. Myslím, že první úkol nám dává ale Akar, ale nejsou si jistý. Mám pokecáme se všema. Víte, dubbing, jak můžete slyšet, tak je ruský, no nedá se nic dělat, český jsem nezehnal. Aspoň máme české titulky. Sice může být naším duchovním vůdcem, ale v boji velkým naším bojovním jsem já. Jestli si chceš, no to číst nebudu, tak Číně tam mě quest nedá, tak zkusíme tu Akaru, no. Jsem Akara, vrchní knížka řádu. Sestranící neviditelného oka, ne, nevidomého. Aha, u ní se dá je obchodovat. Dobře. Co máme za zbraň? Kouzla? Kolik? Dobře, v divočině za hradbami tábora tuláku hledej doupě zla. Dobře. A jdem najít doupě zla takzvaně. Ha. Tak, půjdeme tady. Po cestě. Něco říká. Rusky umím jenom trochu, takže... Asi vám překládat nebudu. První nepřátelé. Jsem tak slabý, zabo. No proto. Už jsem se lekl. No tak to jsou jako, no. Zlatý varvar, jako, no jo, 3 zlaťáky, no to je, to aspoň něco. Uzdravovací studna, hele. Chci level. Co to, svitek identifikace. Se bude hodit určitě. Běžím. Takže běžíme a... nepřítel, budeme expit. Se netrefí. Tajná úschovna. Lehký elixír, to se hodí vždycky. Neutíkej mi. Ne. Si dovoluješ.
To je, už se těším na... No. Padl nám dvakrát luk, jeden je nekvalitní a jeden je jeden je kvalitní, nebo nevím. Oh. Něco, asi level. Ukáž. A nové body, a level. Takže co jsme, my jsme druidové, tak si budeme dávat do vitality a síly, bych to tak viděl. Dva do toho a ta do síly. Potom dva do toho a jeden do vitality. Jo. Aha, au. Umřeš. Ještě tady mám něco svítícího. A konečně kouzla. Tak, co pak tu máme? Můžeme živly, přeměny a vyvolávání. Tak v živlech můžeme ohnívá bouře, rozpilutá ohnivý chaos, který spalí nepřátel. 4 many a 3 až 7 zranění. To není špatné. Přeměny. Proměna ve vlkodlaka. Ohoho, tak to se mi líbí. Zase asi vemem. A vyvolávání. Jedovatá rostlina. Vyvolává popínavou rostlinu, která otraví všichni, kteří se s ní setkají. Havran. Vyvoláš havrana, který vykluje oči tvým nepřátelům. Oh. Jeden havrán. První úroveň. Do čeho půjdem? Do živlu bych to nevěděl. Ukažte. Oho, Armageddon. Oho, Hurikán. A to tady? Zběsilost, hlad, šokulka. Vyvolání medvěda, trnový duch. Sluneční rostlina, mrchožrout. Tak dáme si vyvolávání a vyvoláme si havarana. Jsou ty kouzla, ano, jsou tady kouzla, ukáž. Ohoho, máme havarana. A ah, tak nemůžeme jít víc. Ukočte, havrane, máš klovat oči. Vyklov mu oči. Jo, on mu klove oči. Na omezenou dobu, nebo jak? Nevím, nevím. Jak zabije? Oh, poškozená šarpa. Je to nějaký šípy. Mám teda háro. Havran tady hlídkuje kolem mě. A my se podíváme ještě, co mám na ten úkol. Jo, hledej doupě zla. Dobře. A hele, co tady je něco? No, doupě zla. Mám štěstí. No se to spavne, pokaždé se to spavne úplně na... Ach, co jsem dělal. Pokaždé je to náhodně, kde se to objeví. Ta mapa je úplně pokaždý, je ta mapa úplně jinak. Takže... To je opravdu, když tuto hru jednou dohrajete, tak můžete hrát znova a všechno je tady úplně jinak přeskládané. Vnitřek té jeskyně, bude vždycky, že to bude jinak něco. Většinou v těch lokacích se to moc nemění, ale například ten začátek, ten se vždycky přeskládá. Buď tam je most, nebo tam není most. Já osobně mám nejradši jako... Oho, tady je. Já mám nejradši to bez toho mostu. Snad nebudu se použít elixír. A level. Tak, tak. Zabijem tady pár ještě. Tak. Primitivní boty. Katar, šelpa. Slabý elixír many. No, tak tady sundáme tohodle, vyvoláme si, nevím co to je. Jo, havran. Si dva do energie. Jednu do toho. A dva do obratnosti. Tak, dovednosti. Mám se ty přeměny. Už vyvolal dva havrany. Byla popínovou rostlinu. Si dám havrana, abych mohl dva havrany. Jste dva a furt to nezvládáte, vaši. Nevidím to orčku. Oh, mrtvá bojovnice.
Jak můžu vědět, že to bojovnice? Nemůžu, nemám místo. Jasné. Aha, nemůžu ještě použít, chápu. Jasné. Přijímané brnění a neidentifikováno. Jo. Všechno lepší než to, co mám já, ten šunt. Prstýnek identifikuje, jednak maximální poškození toho se hodí. To pro můžu prodat potom, tady mám portály. Ano, tak to tady necháme ležet. A co to je za příšeru? Nech má, sundejte ho, havraní. Takže jsem... By mě zajímalo i celkem ten necromancer, jak to tam má, jestli je to vyvolávač a bojovník, no vlastně tohle to je druhý ten vyvolávač a bojovník, takže necromancer ten bude asi jenom vyvolávač. Ježiš, tady jich zase je. Havraní, útočte. Je vás tady tolik, tak proč neútočíte? Máte být všechno mrtvý už. Musím se najít lepší zbraň. Takže, zabito. Tak, elixír many, třaskavý elixír. Má pěkně rána. Co mám jednu, tak spavnem další. Kaž mám místo a nemá místo. Půjdeme ještě kousek. Šipky nepotřebuju. Ty jo, řeknu šipky nepotřebuju, co mě spadne, další šípy. To asi nezvládnu na levlic. Oh, tam je něco modrého, tam je modrý něco. Já to chci zabít, počkejte, kilo. Takže, oh, jde to po mně, co to je, nějaký corpse fire. Takže tady další. Ty jsi mi zavěděl havran, já to vím. Ty mi budeš něco dělat určitě, nech mě. Tě umátím, hofo, hohoho. Jo. Dáme si elixír. Elixír many, života. Elixír zotavení. Tady někde má ještě toho spavnera, no jo, no tady taky penej. Hoho, level. Co mám, zabij všechny nesvůry do pěti, aha, chápu. Vyvrány a nedaří se vám to. O, klíče. Sidíš se. Plný sil. Co to je? Aha. A, level, a zase vlastně. Vedu energie, ať mám trochu many, pak si dám do síly, teďka jeden. No, dva rovnou a jeden do síly. Dobře, do jednosti. To potřebuji šestku. A půjdeme do summonera, takže... Co máme potom? Vyvolání ducha vlka. Duchový, ta, dusový, co to je? Dubový, a jo, dubový. Který zvyšuje život oproti tomu. To by i tvé družině požadovalo. Aha, chápu. Takže toto jsou bludičky, jakože. Tady máš vyvolávání mobky a tady máš jako nějaký kouzla? Vyvolávací? Nebo... Jak to je? Já se podívám na to, co to dělá. Až... A jo, takhle, normálně mám rostlinu s sebou. Jo. Tak to se mi líbí, jo. Tak, portnem se. Tady nahoře můžete vidět na nějakou panáčku, jak ty červené rukavice ty značí, že je vám rozbitý. Teď mě dostal obchodovat. Kata rozbilý, ale nepotřebuju. No, plyn mě bude na nic.
Oheň taky. Šípy úplně na nic, už nemám plánu používat. Šikatár, útočná sekíra, no, to jsem si mohl teoreticky nechat, že? Zbraně, 2, 4, 1, 6, no, tak nemohl. To mám lepší, 1, 1, životnost 1 ze 3, no. Poškozené kožené rukavice, No, pár lektvarů many si nechám, samozřejmě. Tak, tak. To nahážu do truhly. Tím se štvátí nebudem a opravit 3D3, no. Lepší než nic, tam u Akary byl obchod a říkal, že kněžka, že ta by teoreticky mohla mít něco dobrého. Umění zákon, a co to je, co to je? Kniha městských portálů, jasné, berem, berem, všechno berem. Cigáni. Čorky, všechno, všechno berem. Nic nenechat. Tři portály a čtyři ty. Si koupím ještě takhle. Čtyři portály, čtyři identifikace. A jdeme do truhly. Tady vidíte truhlu. Tady Marif a truhla nad tím hnedka. Takže hop, hop. Elixir zotavení, nějaký šít, nějaká blbost, tak převedeme prachy. Ano, tak. Kolik pak je? No. Děláme úkol a ukončíme part. Kožené rukavice, ty by mohly být teoreticky. Jsem nechal dokonce 4 zlatý, tady se nechal boty a sekiru. Jelik tvar many, Ježíš Maria. Suchuj. Kaž, sekira hnilo by. 3 a 6, jsi lepší než tam palica. Tak mi udávaj. Jednak od bratnosti, jo. Taky lepší, 6 až 12. Taky jste lepší. Dobře, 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 jdem dál. Pohyb, pohyb, pohyb. Co pak tu potkáme tentokrát? Tak sprintuju. Sprinter. Tady vidím cestu dolů a zase tady ti letí. Zelená to je, já vlastně sadím, že a jo. To je aspoň věcička ta rostlinka. No jo. Tak to se mi líbí. Tam už jsem byl, jak to vidím opět. Tak, tak, tak. Takže jdeme dále. Ta rostlinka se mi moc líbí. Ta je zábijácká rostlinka. Tak, to máme vypadat, že máme jedno křídlo, že už máme za sebou. Proč neběžím? Aha, nemám běžení. O, on se zená. Hohoho, rostlinka zase zasahuje. No, zabí to tady kytičko pěkně. No jo, rostlinka tady tak lítá, vůbec nestíhaj. No to je jenom jedno havrana, jo. Tak pojďte havraní. A. Další kousek, takže už zase jenom jedna cesta. To je super. Oh, menší kousnutí, ano, je to správné. Jsem moc rád za to, že v Diablách je mapa. Rovna já bych byl bez mapy úplně ztracený. Padl mi nějaký amulet. Se bude hodit. Dolů, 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 tady toho. Úkoly, co je v úkolech. Tap, 4 nesvůry. Jo, tohle je poslední křídlo. Jo, ještě poslední nestvůra. Oh, co se dostalo? Světlo. Kvečko, vrať se kakaře pro změnu. Dobře. Dobro. Jdem pro odměnu kakaře.
No. Tak tohle nebyla zase tak špatná. Krva, jo, ona je noc. No jo. Vyváme si dalšího Avarana a jdeme zpátky. Tak. Běžím, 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 běžím. Zakopnu a ležím. Tak, odezdáme úkol. Tak. Máme. A tady se nám zrovna otevřelo tohleto, tak tohle poprodáváme, jelikož to nechci. A hele, a talismánek. 10 útočného hodnocení a jednak viditelnosti. No to jo, aspoň uvidím, lepší než nic. Že vždycky je světlo lepší než tma. Tak jo. Tak to máme toto a to. Nakoupíme nějaké svícky. Hodíme peníze do truhly. Tady máme úkol, na ten se vrhneme příště. Tak. A tímto bych se s vámi chtěl rozloučit a no, uvidíme se u příštího, u dalšího partu na hru Diablo 2 na Tadisk. Takže, čau.